Momentálně se nacházíme ve Vranovicích. Je to na jih od Brna pouhých 20 minut autem. Jsme na pozemku, který má 1000 metrů čtverečních, kde najdeme bazén, posezení a hlavně dům 5KK, na který se budeme společně podívat. Pokud se vám tento nádherný dům líbí a myslíte si, že by mohl být i vaším novým domovem, ozvěte se mi. Rád vám jej ukážu a pomohu i s případným financováním. Tak brzy na viděnou.